Janíku, kde pak tě mám? Tady, balím! Jak balím, teď je karanténa? Ne, ve zprávách říkali, že už se otevřely hranice a že se máme pořádně promořit. No tak jedem si promořit, k moři, jedem. Ale ne. Co je? Tak k moři dneska nepojedem, za to se podíváme na nová slovíčka, která se vyrojila v souvislosti s koronavirem a nejen v médiích, jako je kladivo, jako je tanec, jako je číslo R, A kdo nemá R, tak je amatér. nebo jako je skupinová imunita, promoření a karanténa a chytrá karanténa. Vítejte u dalšího dílu Korona žurnálu, online deníku, který pro vás připravují mládežníci z křesťanského hnutí a Upside Down. Na našem kanále, na YouTube nebo na Instagramu už můžete najít řadu videí, které jsme krásně kategorizovali. Oranžová, tam najdete kreativní tipy, modrá, tam najdete písně, chvály a vytváření, zelená, biblické zamýšlení na 120 sekund a také jedno faktografické video, to černé. No a dneska k tomu přibude další. Já jsem pastor, nejsem vědec, nejsem žádný epidemiolog, ale dneska se podíváme právě na řadu nových slovíček a spoustu odkazů a spoustu věcí, které dneska budeme probírat v obecné rovině, najdete pod tímto videem. Takže se pohodlně usaďte a jdeme na to. A tak začneme něčím, co spousta lidí popisuje jako kladivo a tanec. A nebo, jak se tomu říká, způsob, jak zastavit šíření nemoci, na které není ani lék a na kterou není ani vakcína. Jeden z faktorů, který je na tom novém koronaviru opravdu nebezpečný, je rychlost jeho šíření. A proto muselo přijít nějaké kladivo, které to šíření zatluče, nebo aspoň vlastně zpomalí. A to byla všechna ta karanténní a protiepidemická opatření, která vláda zavedla, jako je zavírání škol, zavírání hranic a další opatření, které nám stížily život a vlastně způsobily, že žijeme v daleko větší izolaci. Na tady tomto obecném grafu můžeme vidět to kladivo v akci, nebo co by se stalo bez toho kladiva. Mějte na paměti, že to kladivo popisuje ty preventivní a protipandemická opatření, které zavedla vláda, jako je zavírání škol, jako je zavírání hranic. Proč to takhle udělali? No, tady ta fialová křivka je vývoj pandemie bez preventivních opatření. A problém nastává v té horní části, protože každý stát, včetně České republiky, má určitou kapacitu zdravotnických zařízení, které zase popisuje tahleta oranžová linie neboli nějaká hranice. Ten problém nastává tady. V momentě, kdyby bylo spousta lidí, kteří by byli nakaženi a právě v těch velmi rizikových skupinách, jako jsou chroničtí nemocní nebo starší obyvatelé, tak jak vidíte, zdravotnický systém by to nezvládl, přetížil by se a to by znamenalo problém i pro mnoho jiných nemocných. A tak přišlo kladivo, které nám popisuje tahleta oranžová křivka, což je vývoj pandemie s preventivním opatřením, kde pořád máme nějakou epidemii, ale je rozložená více v čase a tak nám dává daleko větší prostor pro to se připravit na další vlastně vývoj. Ono kladivo v podobě drakonických opatření, jako bylo zavírání škol, zavírání obchodu, mělo hlavní cíl zpomalit rychlost šíření toho koronaviru. V jednom z předchozích videí jsme si totiž ukazovali, jaký je i rozdíl mezi koronavirem a chřipkou a často je tak srovnává. A jedna z těch velkých věcí, která ho odděluje, právě rychlost šíření. Tady vidíte, jak to vypadá u chřipky. 5 nakažených, což jsou ty modrá kolečka, se v tom druhém cyklu nakazí dalších 12 koleček nebo 12 lidí. Ve třetím cyklu je to 20 osob. To znamená, že jeden nakažený nakazí v průměru 1,2 lidi. Jenomže s tím novým typem koronaviru je ta situace úplně jiná. Šíří se daleko rychleji. Těch 5 nakažených ve druhém cyklu nakazí 18 osob a ve třetím cyklu až 52 osob. A v tom je daleko nebezpečnější. V průměru tedy jeden infikovaný člověk dokáže nakazit 2 až 2,5 člověka. A to byl velký problém. A proto se sledovalo právě to číslo R, neboli reprodukční číslo, jak rychle se ten vir šíří. Kolik vlastně v průměru jeden člověk nakazí další lidi.
No a dobrá zpráva je pro Českou republiku, že jak vidíte na začátku, ta hodnota byla kolem 2,5, tak teďka v druhé polovině dubna se nám podařilo to číslo snížit na hodnotu kolem 1. A to znamená dobrou zprávu, že jeden nakažený nakazí v průměru jenom jednoho člověka. Nárůst nových případů se začíná vlastně zpomalovat. Ta modrá křivka nám ukazuje celkový počet těch případů v České republice, které jsme dokázali zaznamenat. Ta červená křivka nám ukazuje nových případů za den. A tam je dobrá zpráva. Těch nových případů začíná být čím dál tím méně. A tak v dalším grafu, který vám ukážu, což jsou počet právě aktivních případů, tak nám začíná konečně stagnovat. A to byl vlastně takový i ten impuls pro vládu, proč začíná uvolňovat konečně ty drakonická opatření. A tak se v rámci epidemie dostáváme do další fáze, která je často označována jako tanec, jako velmi delikátní tanec, který je někdy i daleko delší než ten čas, který jsme strávili s tím kladivem. Proč tomu tak je? No, nahoře znovu vidíte ten graf, který už jsme vysvětlovali. Ta modrá křivka nám ukazuje, jak jsme si koupili čas a jak jsme tu epidemii rozložili v čase. Jenomže díky tomu kladivu utrpěla i ekonomika, protože podniky jsou zavřený, lidé dokonce přišli o práci a tak dostat zpátky ekonomiku do vlastně nějakého fungování, lidskou psychiku, bude vyžadovat delikátní kroky. Pomalé uvolňování několika drakonických opatření a sledování toho, jestli se nedostavuje druhá fáze. A tomu se říká tanec. No a v této souvislosti se začíná mluvit daleko častěji o slovíčku jako je promoření nebo o skupinové imunitě. Na tomto obrázku za chvilku vysvětlím, jak to vlastně funguje. Jinými slovy, promoření nám ukazuje nějaký průměr nebo procento populace, které už si tou nemocí prošlo. A skupinová imunita nám zase ukazuje počet lidí, kteří už si vyrobili buď to protilátky, anebo tím prošli bez jakýchkoliv velkých vlivů. Takže tady máme 3 skupiny lidí. Ti modří lidé, ty jsou vlastně zdraví, ale ještě nemají imunitu vůči dané nemoci. Žlutí lidé a žluté postavičky jsou taky, kteří už jsou zdraví, ale už mají dokonce i protilátky a mají tu imunitu. No a ti červení lidé, ti nemají imunitu, ale jsou nemocní a zároveň jsou velmi infekční, to znamená tu nemoc šíří. No a jak to vlastně vypadá v případě takového koronaviru? V případě nemoci, na kterou není imunita v té dané společnosti. Jak vidíte, jenom 2 lidé nebo několik lidí z červených osob dokáže v konečném výsledku nakazit značnou část populace. A tomu se prostě chceme vyhnout. Co nastává v nějakém mezidobí je, když lidé, kteří jsou velmi silní a dokáží si udělat protilátky, tak nejsou nakažení, to jsou ti žlutí. A může to potom vypadat tak, že máme silné jedince, kteří jsou žlutí, kteří vlastně mají imunitu, ale zároveň je spousta červených, kteří jsou nemocní a dokonce na tu nemoc umírají. No a co se třeba stalo u spalniček nebo u jiného typu nemoci, kterou jsme skoro vymýtili, je díky tomu, že ta populace má právě tu skupinovou imunitu, kde i kdyby se tam vyrojili nějací lidé, kteří jsou infekční, tak stejně na to nemá velký dopad na tu společnost, protože větší část té společnosti je imunní. No a problém u koronaviru je, že my nevíme, jaká je promořenost a neznáme, kolik lidí si vytvořilo ty imunitní látky. A tak se dostáváme k novému fenoménu a to je masivní testování, které vláda České republiky právě teďka rozběhla. Problém totiž je ten, že ačkoliv nám počet testů značně roste a v České republice už jich bylo provedeno přes 200 000, tak tenhle ten graf vypadá sice hezky vůči třeba nakaženým a vůči i mrtvým lidem, ale neukazuje nám třeba, kolik testů bylo uděláno na jednu osobu. To, co ten graf ještě zkresluje, je i taky počet testů, který provedli zdravotníci, kteří se musí opakovaně testovat, nebo lidi, kteří byli nemocní a museli se znovu taky otestovat několikrát, aby jsme zjistili, jestli už jsou zdraví. A tak Česká republika musí jít daleko dál. Proto přišlo masivní testování, které bude uvedeno v první linii na 27 000 lidech
a budou tam určité kohorty neboli skupiny lidí, to znamená, aby jsme věděli, jak si s tím poradí děti, jak si s tím poradí třeba chroničtí nemocní. No a v další ty fázi ten tanec bude vypadat jako chytrá karanténa. Nutnost sociálního distancování, té izolace a karanténě, to lze hezky ukázat těm našim nejmenším na sirkách. Právě proč je důležité se izolovat. No, tyhle ty sirky nám představují lidičky, kteří jsou v pohodě, ale do té doby, než tam k ním přijde někdo, kdo je nakažený. A když je někdo nakažený, to znamená, že může přijít do styku a třeba kýchne a nakazí někoho jiného. No a potom nastává řetězová reakce. Jak vidíte, tihle dva už jsou nakažení a za chvilku se nakazí někdo jiný, ale když tady tenhle ten vystoupí z řady, tak vidíte, na ty další už se nedostane. Proto má karanténa prostě smysl. Od klasické karantény, od toho izolování se snažíme dostat k normálnímu fungování, proto přichází ty masivní testy a zároveň chytrá karanténa, což by měl být způsob, kdy nám technologie pomáhají určovat šíření a identifikovat lidi, kteří byli nakaženi v rámci pokud možno normálního fungování společnosti. Skvělé video, které shrnuje koncept chytré karantény a taky aplikace eRouška, najdete ve videu, který připravil Kovy a vy ho najdete v popisku tohoto videa a zároveň vám to krásně ukáže následující klip. Více než kdy jindy je potřeba spojit síly ve společném úsilí a digitální svět, který jsme stvořili, může být v současnosti klíčový. Stáhněte si do svého zařízení aplikaci eRouška a vytvořme síť, která nás bude vzájemně chránit a varovat před rizikem. Aplikace přes Bluetooth snímá anonymní údaje a ukládá je pouze do vašeho zařízení. Zaznamenává čas, délku a vzdálenost setkání. Údaje se bez vašeho souhlasu nikam neodesílají a proto se o své soukromí bát nemusíte. Pokud by u vás onemocnění propuklo, můžete sesbíraná data sdílet s pracovníky hygieny, kteří budou schopni varovat všechny, se kterými jste byli v kontaktu. Díky eRoušce se dozvíte o možné nákaze ještě před prvními příznaky a dostanete šanci včas chránit sebe i své blízké. Než vyjdete ven, nasaďte si také eRoušku. Aby se ten tanec podařil a aby nedošlo k nějaké druhé nebo třetí vlně, tak samozřejmě všechno bude záležet nejenom na vládě, ale také i na nás. A to, jak dodržujeme hygienická opatření, to, jak se staráme sami o sebe. A proto je důležité se modlit jeden za druhého, proto je důležité modlit se za lidi, kteří jsou v autoritě, za vládu, za lékaře, za lidi v první linii. No a pár tipů najdete u nás. Jak si správně vyčistit ruce, jak si správně starat třeba o roušky. Budeme rádi, když naše videa budete dál šířit, lajkovat a komentovat. Takže děkujeme, doufáme, že se vám tohleto video líbilo a zase brzy na viděnou. Ahoj! Lajkujte, sdílejte, komentujte a buďte prostě spolu online, ale hlavně prosím, modlete se. Modlete se za lékaře, modlete se za vládu a modlete se jeden za druhého. Společně to zvládneme.